Takže čus, buzu, tři si ubrus a dámy a pánové, vítám vás u nového videa a dneska tu máme Fasmofobiu ve dvou s Duffem. Čau. No a jelikož úplně Fasmofobiu jsem začínal natáčet jako první na tomhle kanál, tak si udáme takhle spolu a doufám, že se posereme u té hry, takže jdeme na to. Tak, co bereš? Spirit Box a to poměr. OK, já beru EMFko a foťáček. Samozřejmě mluvíme přes hru, ať je to takové víc, jakoby víc reálnější, protože můžeme mluvit přes Discord, ale takhle to bude víc jako reálné. Takže budeme mluvit prostě přes hru. A já jsem se nepodíval, kde jsou pojistky, super, tak jo. Takže můžeme mluvit přes vysílačky. Tak, co tu máme? Nemáme tu karty. Já musím najít ty pojistky zatracené, ať můžeme změřit potom teplotu. A pojistky jsou ve sklepě. Máme tu hiding? Nemáme. Je tu voodoo? Není. Tak jo, takže buď OG nebo music boxy, myslím. To není. Není? Ok, musíme jít dolů. A nebo vyvolávací kruh, ten tu není. Tak, zapínáme a je tu. No takže, a máme kost, super. Je to kuchyň. Přepínám, OK. Jsem řekl špatně asi, ale ještě to je jedno. No, kuchyň? To by nefunguje ti vysílačka. Shit, takže to mi nebude asi fungovat ani v Spirit Box. Nevadí. Tak, a, EMF5? Z ničeho nic. Dobré. Takže máme první důkaz, let's go. Tak, EMF5. A foťák asi hodíme tu a jdeme pro další věci, hele. Já se zeptám. Okej. Okay. Ty vole lidi, to je opravdu na hovno, nechápu, proč mi to tak dělá, ty vole, na tomhle počítači novém. Protože prostě mi nefunguje mikrofon v té zasrané Fasmofobii, takže nechápu. Proč mi nefunguje vysílačka, ale doufám, že aspoň ten Spirit Box bude fungovat. Tak jo, vezmeme kameru, doc a knížku. Takže opravdu nefunguje vysílačka. Když neodpoví, tak asi ne. Asi ne. Tak. OK, já zkontroluji, jestli tu nejsou orby. Ty a tady je fakt opravdu tma, ty vole, tak se mi tak nezdálo předtím. Takže rožneme trochu. Takže kuchyň to má být, ten oni neslyší, no to je jedno. Pláskneme to sem. Tady asi dáme doc s knížkou. Zkusíme ten Spirit Box schválně. Where are you? Tak ale Spirit Box funguje, tak to je jenom bugle, si myslím, ta vysílačka. Where are you? Are you here? Where are you? Give us a sign. Where are you? Are you here? Where are you? Are you here? Give us a sign, ty zmrde. OK, vypadá to, že tu asi nebude mluvit s náma. Ty jo, doufám, že to ten Duff, ty vole, řekl dobře. Je to tu, fakt? Jo. Kaž. Je tu 10, no. No, všude bylo 15. Asi, hej, ukáž, zkusím ještě tu jídelnu. 8, možná to je jídelna, hele. Jídelně je 8. No, tak bylo tam, a, pozor, hází, kde to bylo, tady. Počkej, Spirit Box. Are you here? Where are you? Give us a sign. Neodpovídá, hele. Počkej, mi se dalo, že, ne, to byl ty. Tak počkej, musíme nafotit nějaké fotky, nemáme ani jednu, máme jenom jednu. A, píše? Píše. Hej, vyfotím dvakrát. Extra peníze, takzvaně. Ty vole. Přímo u hlavy mi to zabrnkalo. Kaš. No, nádhera, musíme všechny fotky. Jdu pro věci, hele. Ty to zkus ještě tady vyprovokovat. Zkouška vysílačky ještě jednou, jestli mě slyšíš, tak něco řekni, ty zmrde. Neslyší, no, to je jedno. Máme zatím dobrou sanitu. Tak, ale počkej, co tu máme za paralelní zvuk paralelským mikrofonem? To bychom mohli udělat. A to taky, hele, tohle uděláme. To jsou taky extra penízky. Takže to uděláme. Trochu tam takzvaně vykouříme. Tak. To jo, hází to tady slušně s tím. Zatím máme vlastně dva důkazy, že jo? Ukáž, může to být... Hele, zkus ještě vzít potom ultrafialovou tu sračku. Tak zkus to ještě poprocházet tady.
Já udělám dva tyto vedlejší úkoly. Tohle je docela... Ježíš Mario. Tohle je docela... Cože? Aha. Tohle je docela těžší udělat ten parabolický mikrofon. Je to takové... Musíte prostě počkat. Ale za to jsou prostě... Ruka? Takže vlastně už to máme. Takže je to MyLink. Jo, počkej, já udělám ten mikrofon. Tak to bylo docela rychlý. Hrajeme jinak na profesionála, zapomněli jsme to říct. A zatím jako docela ten duch je klidnej, ty vole. Což si nestěžu. Ale nemůžu udělat tento mikrofon, ty vole. On musí tak jako ten duch zašeptat, aby to bylo splněné, nebo promluvit vám do toho. Ale zatím nic. Jo! Co to bylo? Útok! Útok! No, já jsem to slyšel. Do prdele jsem mrtvej, jo, nedole. Aha! Do prdele! Počkej, já to tady vyčistím zrovna. Do hříti, dafe! Ach jo, ale jako... Máme to už splněné, ale... tak já ho aspoň vyfotím. Bliknu, opole nám už... Mrdalo v řepě, takzvaně. A proto byl útok. A já se jdu podívat na sanitu. Rychle, ať nezavře, dobré. Ach jo, nevadí. Přišli jsme od Dafa, ale on mě jako slyší, ale já ho ne. Takže já ještě zkusím nějak dofotit ty fotky. Aspoň. No jasné, sanita úplně v prdeli. Takže já si vezmu dvě prášky. No a... Kaž, vlastně tady už nic nemůže být. No nic, Dafe, hele, musíš chvíli počkat, já zkusím ještě udělat když tak ta fotky. Nějak rychle, aspoň sůl zkusím tam vzít. A vrátím se a máme to vlastně, takže... Teď je to chvilka bez Dafa. Ale jsou tu, on byl jako, on vešel, byl ve sklepě ten zmrt. No nic, tak uděláme aspoň tohle. Nevím, jestli jsem, nevyfotil jsem ty. Jsou tu ještě? Nejsou. Tak to uděláme, až se dotkne. Nějak to tady musíme, počkej, asi rožnu. Když už máme všechno. Ten mikrofon bych mohl udělat, což je docela riskantní, protože já jsem neslyšel kvůli tomu, jestli je útok. Nebo já nevím, ty vole. Asi, hele, jdeme. Dáme si ještě druhou hru a dáme si nějakou jinčí mapičku. A vrátíme se ulovit toho ducha zase znovu. Tak, máme tu druhou hru. Máme tu... Ježíš, ježíš, mi se to nějak seklo, ty vole. Beru klasiku, jo? Tak, beru klasiku, svíčka, no, nevím, uděláme se na to aspoň něco. Máme tu, já nevím, jak se to nazývá tady tohle, to jsou takové divné názvy. Počkej, funguje vysílačka. Jo, funguje. Hovno, vidíte lidi, tohle je ten důvod, proč ta fazmofobie je úplně jakože taková divná. Jednou mi funguje, tady, ale nejsou pojistky, hele, musíme ještě pojistky zapnout. Tak já se zapytám. Okej. Tohle je přesně to. Mě prostě předtím nefungovala vysílačka a teď mě slyší. Takže já opravdu nechápu, čím to je. Sakra, jsou pojistky dole. A teď se kouří všude z huby, takže to musíme nahodit ty pojistky, aby jsme zjistili tu pravou teplotu. A hele, boner, mám tu kost. Taková pěkná páteř. Tak, máme tu pojistky tady. Všechno musím jít bez. OK. Hele, vibruje telefon někde. Někde tam zavibroval. Nevím, jestli to není na vrchu. Nebo to bylo tady, se mi to zdálo. Kaš. Tady to nepípá. Tak to bylo na vrchu. Hej, Dafe, nevím, jestli to není na vrchu. Tady nevibroval ten telefon. Kaš. Šest, ale. Ty vole, nejsou to, doufám, twins. Kaš, kde to vibrovalo. Někde tady to muselo vibrovat. Kaš, tady. No, ale nevím, jestli to ještě bude vůbec zaznamenávat. Ale asi ne, hele. No, asi jenom tady tohle. Ach jo. Všude, Tak to je blbý, hele, podívám se na OG board.
Kaš, už nemůžeme se vlastně rozsvítit, ty vole. A nestracíme sanitu. Je tu, je tu. A není tu, sakra. To je škoda. No nic, musím se podívat. Při zrcadlo tu taky není, není. Sakra. Proč tady nedal tu knížku, ty vole. Tak, kaš, počkej. Tak je to nahoře. Nahoře? Kolik je tam? O, útok? Ne, aha, to zbyl ty. Ježišmarja. Ty vole, jak slyším ty dveře, ty vole. Kde to je? Nevím. Tak říkal jsi na vrchu? Dole, no, bude to na vrchu, protože dole jsou deset. Aha, vidíš. Ach jo, kdyby nám dal nějaké znamení. Ale dal nám vlastně znamení, protože tam ten telefon někde vibroval. Ah. Cash hiding. Možná to je fakt dole, jsem tady furt 9. 9, jo. Cash. Počkej, si rožnu. Jsou tu, hele, tady jsou hiding. Tady jeden hiding. Asi je to dole. Fakt? Tady se ani nečoudí. Sakra. Ano, nic, musíme jít dolů. Je to tam, jak jsem byl. No, asi jo, hele. Kolik je tady schválně? 10, tak to je tady není. Ty vole. Počkej, já vyhodím asi ten. Vezmu si toto. Koš. Nic tu nelítá. Co to je za ducha, ty vole? To je jak sněží ještě, tak mi seru. 12. Doufám, že to není dole. Kolik? 11. No. To musí být na vrchu. Nevím. Já to ještě projedu tou kamerou. Ach jo. Někdy ten duch prostě se neprojeví úplně hned, no. Kaš. -1. Hovno, máme to, super, výborná. -3, tady je -3. Takže máme freezing. -1 pro tebe, co to. Ale já jsem sice zapomněl vzít tripod, ale tak ho pak přinesu. Yes, podívej. -, jo, však tam bylo 8. Ah, hej, OK. Jo, já to tam, no, ještě tak to tam dej. Já beru, máš spirit box, jo, vidím. Vezmu ještě nějaké vybavení. Vem otáčky, šaha. Hej. Kříž a ukáž, jak jsme na tom. Hele, máš 54, měl bys si vzít prášky. Tak jdu. Ať není útok. To by bylo sakra na hovno. Takže já zkontroluji ty otisky a doufám, že tu budou. Jsou tu. A, pozor. MF5. Do prdele. Ne, to byl event, já jsem ho nestihl vyfotit. Takže MF5, jo. Ten spirit box tady, je tu. Sakra, nestihl jsem to. Are you here? Where are you? Může to být vůbec spirit box? Může. No co jsi udělal? Do říti. Nevidím tady nic, já jsem si nevzal. Baterku. Kaž otisky. Máš otisky? Nemá otisky. Hele, asi otisky nic. Já tady ale nic nevidím, kámo. Are you here? Where are you? Give us a sign. Chodí posily. No, musíme vyfotit. Hele, hází věci, kámo. Já jdu ještě pro baterku. Převidím opravdu hovnu, ty vole. Tak. Orby nemůžou být. Ok. Já chtěl ještě vyfotit ty vole ty. Nafotil jsi to? Nenafotil. Jo, já ještě nafotím.
Co to tu hra? Ty vole, to tak hraje divně, úplně pomalu, potichu. Takže doc. Okej. Okay. Takže oni? Měl by to být, ale ještě tam jdu upravit kameru. Hele, já ještě jdu... Já jsem něco proběhl. Já jdu ještě prosu, ať máme víc peněz. A ještě tu svíčku. Jo. Tak, hele, máme to lidi, super. Už po druhé máme ducha, ale ještě potřebujeme aspoň nějak ty nahonit ty penízky, takže do prdele, ta sanita. Je to vyžíravej duch, no, na tu sanitu. Takže vezmeme tohle, tohle, tohle. Jsou další důkazy. Tak. Tak, já tady zapálím svícen. Když to není svíce, je to jenom svíčka, ale budíš. Tak, ať nám ještě stoupne do soli. Kamoš. Já si vezmu tu baterku, ať už něco vidím. Ale můžeme rožnout. A, dobra. O, ne. Kde? Mám ho. Máš ho? Dobře, dobře, dobře. Co ta sůl? Nic zatím, sůl. A, sůl, máme. Výborně. Duch trojkovej, dobrá. Super. V dveřích. Já jsem neviděl teda. Za tebou možná. Kolik toho máme, ukaž ty fotečky. Jo, tam jsi zhrbený. A jo, vidím ho v těch dveřích. Ještě dvě fotky, hele, potřebujeme. Ať svoukne tu svíčku aspoň. Ať máme, o! Máme to, hele. No, máme dvakrát. To. Tak. Tak, máme fotky a počkáme na tu svíčku a můžeme jít do prdele takzvaně. Tak. Měl by to být teda ony. Hej, ještě se radši podíváme, ať to máme opravdu, no, výborně, kámo, všechny trojkové fotky, tak to má být. Ani svíčku nesfoukl. Ještě duch ani nesfoukl tu svíčku, jo, jaj. Počkáme ještě na tu svíčku, ať to máme, a půjdeme odsud pryč. Já jdu doplňovat tady další křížo, hele, asi jdi, ať máme aspoň jeden, dva, ty. Vedlejší úkoly. A? Nesfoukl, jo? Jo, máme svíčku. Výborně. Máme to. Tohle je ta hra. Takže máme vlastně splněné dva. Tak jo, jdeme. Takže oni. Ale ty peníze, dívejte na to. 800. Že by nový level? Pojď. To vystačí. A to bude... Jen tak tak? A máme level, a mám svíčku, kámo, let's go! Tak zrovna si odemkneme. Tak, máme svíčku. Dámy a pánové, jsme na konci videa. Doufám, že se vám video s Fasmofobie líbilo. Pokud jo, tak dejte like. Pokud nemáte odběr, tak hoďte samozřejmě. A vidíme, že Dav je posedlý normálně. Má černé oči, nebo ne? Jo, máš. Takže jsi posedlý, takže ti ještě musíme nějak vykouřit tím vykuřovadlem, aby to z tebe vylezlo. A my se teda s vámi loučíme. A zatím čus. Ciao.